Takže zdravím lidi, vítám vás tu další videa a dneska mi tady přišel nový balíček, neboli nový starter set a my si ho dneska otevřeme. Jo. Takže jdem na to. Já jako sice jeden starter set už mám, ale tohle je takový jakoby speciální, protože abych měl, no uvidíte, co to bude. To jdu otevřít. A šup. To koukáte, co? Je to vlastně, mám to kvůli tomu, abych měl jako nějaký rychlíkový vagóny Českých drah. Takže to je nádhera. Druhá třída. Já mám tam ten jeden, to je první třída, ale to je české ČSD. Takže to je druhý. Ale ono jako moc najbrd těchto lokomotiv v TTčkách není, takže jsou právě že jenom jedna z dvou. A takže vidíte, to je nádherný. Tady jsou k tomu ještě nějaké samozřejmě doplňky. Tady zase mini autíčka. To mám taky. Rozbalit. Ještě bych přišel na to, jak se to dělá. Tak, krabičku. To je taky moc hezký. Tak, zpátky s tebou do krabičky. Takže vlastně máme už jakoby celý set. Já to jsem měla celý. Jako rychlíkový lokomotivy. Že a samozřejmě koleje nesmí chybět. To není ona. Jo, to je ono. To je nabájecí kolej. Ale to asi úplně nepotřebuji, když už mám jeden. Takže jednu. Takže to bude jezdit na těch stejných kolejí zase. Najíždědlo, nebo nevím, jak se tomu říká. Tady je k tomu takhle. Ten ovladač. Tady šroubováček, kabely a takový už to znáte. Tady spoustu kolejí. Ještě tam zpátky rychle dát. No, já si myslím, že jako dobrý. Ještě jsem vám jednou chtěl poděkovat za těch 100 odběratelů. Ten speciál už sice vyšel, ale tak co. A když už jsme dokázali těch 100, tak bychom mohli dát i 200. Vydáte odběr a vás to nic nestojí a mě to tak jako trošku pomůže. Takže jdem to sem tam dát zpátky. V tohleto. Tak. Ono vlastně jakoby... Jo. Tak teď nevím, jak to tam dát. Jo, tady. Ono vlastně... Tohle mělo přijít až někdy koncem srpna, ale přišlo to dřív. Jsem teda myslela, že se to rychle vyprodá, ale ne. Takže tak. Tady mám vlastně ještě ten první starter set. No. Kutíčko. A když vydám to druhý. No podobný si úplně nejsou, jsou jiný. A to je hezký. Aspoň budu mít hodně na parkovišti. Bude hodně zájemců o to se svý s českýma dráhama. Tady zase dva kontejnery. Takže tak. A tady jsou vlastně dva traxové. Ono jako sice takhle to sice jako neexistuje. Tak jsou tady pak ještě vagony toho, abyste jako když tak věděli, co je z toho starter setu.
Říkám, jako nic, nikdy, no, nikdy. Zrovna tam jako na těch TTčkách není vůbec jako skoro žádný lokomotivy České dráhy. Jsou tam jako hodně vagóny, třeba i Regiojet tam je i nějaký Drax, ale prostě není. Ale prostě nejsou na to lokomotivy. A no, já si myslím, že dobrý. Ono, normálně jako tyhle traxové vůbec neexistují. Jo, to je prostě trax, který je tady, ale jinde, ale jako je prostě v TTčkách, ale reálně jako neexistuje. Jsou sice traxové jako už na pohon, ale nejsou prostě jako na diesel pohon, že mají jako baterky, myslím. Ale prostě nejsou ještě jako to, nejsou ještě jako přímo udělaný na to, aby prostě zkrátka jednoduše takhle neexistují. Nemají tam to návěstidlo, takže návěstidlo, to kecám. Tam to na elektrický, nevím, jak se to jmenuje, můžete napsat do komentářů. Jo, a můžete taky napsat do komentářů, jaký se vám líbí víc jako starter set. Jestli je hezčí ten nákladní, anebo jestli je hezčí tenhle. Za mě teda tenhle, protože jako nákladních vagónů mám dost a právě že takovýhle skoro žádný. Takže tady můžete vidět celou moji sbírku, no. A my toho traxe jdeme vyzkoušet. OK, takže už jsme u kolejiště a jdem ho tam položit. Tak. Hlavně použijete na kolejovač, protože bez toho to jako fakt nepůjde. Kde se pro vagóny? Nejdřív ještě teda vyzkoušet, jako jestli to jezdí. A výborně, jezdí to. Bry. Necháme projet. Zjistím, co tam nakolejím ty. Nakolejím. Jsem taky dobrý češtinář. Pojď, tak. První vagón. Druhý vagón. Tak, a přidáme tam samozřejmě ještě i ty ostatní. Nyní. Ach jo. Tak ještě tenhle. Úplně ideální to není, ale tak co? Pak to třeba někdy sestavíme. Nakolejovat pryč. Můžeme jet. Když tak ještě můžete napsat do komentářů, jak bych ho měl jako pojmenovat. Jsi severní rychlík, nebo by to měl být osobák. Bych byl docela rád, kdybyste se o tom názor podělili se mnou. To podle vás pojmenuju. Jo, to vypadá, že jezdí. Dobrně. Tak bylo potom na videjko vše. Děkuji, že se vám to líbilo. Můžete je zanechat like, odběr. A brzy se zase uvidíme. Čau.